Sladká melodie kulometů, aneb o hymnách Odjakže vám nefascinovaly hymny? Patří totiž k nejzábavnějším státním symbolům. Není až tak výjimečné, že si země navzájem kradou melodie. Když se pak člověk zaposlouchá doslov, lec kdy se vůbec nestačí divit. Jedním z častých témat je oslava přírody a lirické popisy krás dané země. Známe to nakonec sami. V sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled. Touto cestou jdou i severské státy. Na rozdíl od nás jsou však dost defenzivní. Norové začínají vzdorovitým Ano, my tuto zemi milujeme. Finové zpívají o nádherné přírodě, zároveň ovšem upozorňují, že jinak jsou velmi chudí, takže na ně nemá cenu útočit. Švédové pro jistotu jméno své země nezmiňují vůbec a zcela vágně pějí o severu. Hovoříme-li o přírodních krásách, za zmínku jistě stojí i australané, kteří mimo jiné nadšeně jásají nad tím, jak je jejich země úrodná. Dosud jí totiž většinu nestačili proskoumat a tak ještě netuší, že 70% tvoří pouště a polopouště. Dalším oblíbeným motivem je válka a minulý, současný či budoucí boj za nezávislost. Co se týče Evropy, můžeme to rozdělit geograficky. Zatímco státy na západě jsou většinou výrazně optimističtější a předpokládají, že to nejhorší je za nimi a že za danou zem se již umírat nebude, ty východní jsou zpravidla odevzdané a soudí, že se to ještě vrátí. Zajímavě na to jde Francie, která zjevně předjímá velmi krvavý zápas proti všem, ale zároveň své bojovníky blahoskloně nabádá, aby zabíjeli pouze despoty a ty hlupáčky, kteří jim skočili na lep, milostivě ušetřili. O brutální řeži zpívá i Alžírsko, pojímá to ovšem výrazně poetičtěji než jiní. Hřemění střelného prachu je mu rytmem, zvuk kulometů pak sladkou melodií. U tématu války ještě musíme zmínit dvě zvláštní podskupiny. První jsou země, jež v hymnách uráží jiné národy. Již zmíněné Alžírsko zcela adresně vyhrožuje Francii, Itálie si utahuje z vojenské neschopnosti Rakušanů, Kuba se posmívá s babělým Hispáncům a tvrdí, že Španělsko je již dávno mrtvé. Druhou podskupinou jsou státy, které projevily překvapivou sebereflexy a předem počítají s porážkou. Sem můžeme zařadit Rumunsko, Honduras či extrémně pesimistickou Guatemalu, která zpívá o tom, že i vlajka zmáčená krví může být slušivým rubášem a že je lepší být mrtvý než zotročený. Méně častým, ale stále poměrně oblíbeným námětem jsou konkrétní historické postavy. Nizozemci pějí o Vilémovi Oranžském, Poláci začínají poněkud rozpačitě, ještě Polsko nezhynulo, pak ale přejdou k Jaha Dabrovskému a postupně nabývají sebevědomí. Jiné země se místo národních hrdinů obracejí k současnému panovníkovi. Některé arabské státy si například komplikují život tím, že v hymně oslavují stávajícího sultána a tak musí text měnit pokaždé, když na trůn nastoupí nový. Britové to vyřešili elegantněji. Místo jména střídají jen king a queen. Zbytek textu je tak vágní, že to funguje. Na závěr se sluší ocenit hymny, které se těmto trendům vzepřely a jdou si vlastní cestou. Hymna Andory je například neobvyklá tím, že v ní vystupuje sama země, která zdůrazňuje, že je a touží zůstat neutrální. Moldavsko zase poněkud sebestředně oslavuje vlastní jazyk, jenž přirovnává k náhrdelníku z drahých kamenů. Indové na to jdou didakticky a výjmenovávají jednotlivé svazové státy a největší pohoří a řeky. Španělská hymna pro změnu nemá žádný oficiální text, protože se na něm španělé nedokážou zhodnout. A ta ekvádorská má tak ďábelský rozsah, že si ji obyčejný člověk s neškoleným hlasem prostě nezaspívá.